Ahoj, vítá vás Vařečka Vrčka u nového videa. A dneska jsem se tady postavil, určitě všichni už víte, co dělá nová trapa. A dneska jsem se tady postavil takový malej skokanský můstek, který doufejme, že by nás měl odrazit. Mám to vlastně udělaný tak, že ze zhora pojedeme. A tady bychom měli vyletět, no. Uvidíme, jak se nám to povede. Udělal jsem si tady zábrany, aby jsme náhodou prostě nesklouzli někam vedle, nebo aby se to nepovedlo. Určitě to zkusíme během videa upgradeovat. Budu rád, když dáte like, kdo jste nový, tak dejte klidně odběr a jdeme se podívat. Ta nová trapa je docela dobrá, ale já teď na ní nechci hlavně šlápnout. Já to tady asi editnu. No, tak už jste mohli vidět, co jsem si postavil, jinak tady máme položenou vlastně. Tady bychom se měli správně rozjet. Co když to uděláme ještě jinak? Dáme ji takhle. Tak, dáme ji ještě sem, kazolina ta. Dáme ji... To je jedno, teď to nebudem řešit. Tak jdem na to, jste připravený? Ne, když já si myslím, že tady to nám to zničí. Kašlem na to. Jdeme na to. Tak pojď. A jedem. Jdeme se snažit moc ne to. O ty stěny. Moc to teda nejedem, se snažit, že to pojede rychle. A co teď? Ty vole, přesně do automatu. Dobře, zkusíme to udělat ještě jinak. Máme málo dřeva. Zkusíme si natěžit ještě nějaký to dřevo. A zkusíme udělat víc. A jsme prostě vyletěli fakt mega. Co dáme? Tady to je dost malej ten, no. Myslím si, že bychom... Zajímá, když to dáme takhle, jestli se na to trefíme. Ne, to je blbý. Sakra. To je jedno, tak to uděláme. Děláme to takhle. A tady prostě uděláme takhle, že se máme zastavit. Jsem zvědavej. Sakra, někdy to neumím. Tak, takhle to uděláme. Že vlastně odsaď se rozjedeme, tady pedeme dolů, zkusíme to takhle a tady jsme se měli zastavit. Takhle to asi nejde. Takhle to jde. Tak, uvidíme. Já je to takový prostě už vymýšlím blbosti, ale... Myslím si, že se nám to povedlo dobře postavit. Mohlo by to být možná klidně i trošičku větší. Bych řekl. Tak, jdeme se na to pojat znova. Co když dáme ještě tady takhle v rozjezdu, aby to bylo zajímavější. Takovýhle skokanský můstek. A jsme trošičku vyletěli. Tak uvidíme, hlavně nešláp, to je jedno, tak teď jsme si ji dali právě že na nohy, teď nic nevylezem, musíme počkat chvilku. Jinak přestouvat se vám ji nechtělo, protože všichni už to dobře moc víte, co ta nová trapa umí. Ale chtěl jsem si s ní takhle zkusit pár blbostí. Tak jdem na to, jedem. Co to s náma udělá? Pojď. Ty bláho, ale nás to zabije, na to jsem zapomněl. Nás ten pád zabije. To jinak si myslím, že pořádná stavba docela. Tady to nás zabije. Uděláme si tady různý...
Tak jo, když dojedeme dolů, tak to je cíl, dole je cíl, když dojedeme, tak jsme to dali, jo. Tady si uděláme různý takhle překážky, kterým si musíme vyhejbat a když na ně najedeme, tak nás prostě ty překážky nás zabijou. To je jasný. Tak a my, náš úkol je, máme tady nějaký překážky tři a náš úkol je, tady bychom mohli udělat ještě. Tohle by mělo jít. Tak, ještě si uděláme jednu a náš úkol. Vydržte. Tak tohle bude hodně hard. Tak tohle bude hodně na hovno. Uvidíme, jestli to dáme. Ale nevěřím tomu. A tady budeme mít otevřený dveře, jo. Takže my vlastně musíme překonat tady ty všechny překážky ze zhora, musíme se jim vyhejbat. Tady musíme projet s tímhletím. Tady sjedem, takhle nás to trošičku vyhodí a nesmíme nabourat tady do toho, jo. Musíme prostě spadnout hezky na to, na ten automat nebo kam jsme padli, to je úplně jedno. Takže máme tady teď docela dost překážek, tak je zkusíme zdolat. Uvidíme, jak to půjde. Budeme se hodně muset vyhýbat, myslím, že to nebude jednoduchý. Protože ty překážky jsou, tady ty jsou docela dost u sebe. Uvidíme. Když se třeba o to seknem, zastavíme nás to, pak se budeme muset znovu rozjet, to je jedno prostě, to nám nevadí. Tak jo, jdem na to, jste připravený? Tak jedem. Pojď rychle na druhou. Hlavně se trefit. Ty bláho, docela jsme to dali, ale škrtli jsme. Jsme to přeletěli. Ale nedali bychom to tak ještě jednou. Zkusíme to. Nemám healy, takže až spadnu, takže umřeme už teď konc. Zkusíme to ještě jednou. My tohle musíme udělat prostě jinak. Tak, tohle bude ono. Tak tohle dáme. Tady jsme se docela dosekli, jako trošičku malinko, ale tohle dáme. Tohle nebude tak těžký. Jinak určitě, kdo jste ještě nevěděli, tak zkoukněte na 8. díl Spidermana, který vyšel nedávno. Tak jdeme na to, jo. Jste připravený? Tohle dáme. Sakra. Dobrý. Jo, dali jsme to. Umřeli jsme, ale myslím si, že dobrý. Dali jsme tu překážku, kterou jsme chtěli. Udělali jsme si prostě takovýhle, dalo by se říct, kokanský můstek s několika překážkama. Nahoře je ta trapa mrazící, nevím přesně, jak se jmenuje. Takže to bude všecko z tohoto videa. Budu rád, když ho podpoříte lajkem a dáte tam i ten odběr. Tak jo, tak dík a uvidíme se zase.